Kolik mám přípravy? Jak přípravy? 0 přípravy. Co se musím připravit? Ale Strakkácovi taky neměl přípravu. Jedeš závod, strašně ti to jede, tak máš takový ten krásný pocit z toho, jak ti to jede, jo? Tak to je tohleto. Potom troška krve. A potom najednou to je crash a tohleto. A je to takový, přechází to do takového spíš jako kyselá. Dává. Hele. A ty si představ, jak ti nabírá ta sanička, jak ti blbě a dostaneš ti tohle. Sakra. Ale můžeš ty jich vypít ven, jestli chceš. Nemůžeš. Já jsem to vypil, neboj. Tady to tady Tak dobře, tak tady to musíš vypít. Hele, musíš to tady vypít a udržet. Já to stejně na začátku, že chcete víc. Co máš? Hubový koktejl. No, jako... Úplně dobrý. Já jsem dal na X, no. Když máš Jo, to si jenom potom. No to jsem nebyl, ale to jsem měl taky. Tak šup. Teď si ale představ si, že to z toho kopce. Ne, že je to neskutečný něco, co vydržíš. A že máš štěstí na moc, že jsi tam neměl jako nic hroznýho. Samý zdraví věci. Já bych si představil, že to sjíždím z toho kopce. Zrovna. Hele, představ si, že hustí při 24 hodinovce být nemůže. Ale bude tě ještě mnohem hůř. Můžu to třeba mezí s něčím?